Vítám vás v zaplněném sále přednáškového a dětského oddělení. Jsem ráda, že je tady tento páteční podvečer tak živo, protože dnes vlastně zakončujeme projekt celoroční po stopách písma, nejen s Cyrilem a Metodějem. A je milé, že se do tohoto projektu, který měl literární a výtvarnou část, zapojilo v 8 kategoriích kolem 300 vlastně kolektivů, jednotlivců a dostali jsme přes 300 prací jak z literární, tak z výtvarné části. A ti, kteří se umístili díky své píli nebo že políbila múza v určitou chvíli na předních místech, tak jste dneska tady, určitě i se svým doprovodem, takže vám přeji, ať si teď vzpomenete, co všechno jste udělali pro to, abyste tady mohli být. Je milé, když se tolik dětí a mládeže zapojí do takového historického sledu událostí, tak jak jsme si to připomínali, protože celý rok jste určitě zaznamenali jak ve školách, tak v různých zařízeních, že už je to 1150 let, kdy nám přinesli na Moravu písmo, vytvořili Cyril a Metoděj a vy jste teď důkazem toho, že to mělo smysl, protože vy sami píšete, tvoříte a to je vlastně to, co je důležité v životě, aby člověk nejenom přijímal to, co mu někdo poskytuje, aby i sám vytvářel. No a teď pro začátek tu máme nejenom tedy výtvarníky a literáty, ale máme tu i žáky základní umělecké školy. A poprosím nejdříve Klárku Ondruškovou, aby nám zahájila ten dnešní podvečer svým klavírním představením. A sice zahraje nám Tokačínu od Dmitrie Kabalevského a od Petra Iliče Čajkovského neapolskou píseň. Thank you.
Klárce za ten úvod, takový hezký, svižný. A teď už myslím si, že můžeme přistoupit k vyhlášení vítězů v první v té části literární soutěže, která měla takový název Dopis Velké Moravy. Já ještě předtím, než budete všichni sem přicházet, tak bych chtěla ještě i poděkovat mým kolegyním a hlavně vás je představit, které vlastně celý rok vás provázely. Takže tady na hlavní budově to byla paní Svaťka Hybnerová, která pracuje v dětském oddělení. A na pobočce, kde jak s dětmi, tak s dospělými se potkává paní Alena Přikrylová. My teď postoupíme dále, aby si každý z vás, kteří jste tady, užil tu svoji chvilku slávy, takže poprosím kolegyně, aby řekli, kdo má přijít a převzít si cenu a takové ocenění. To ocenění je jedinečné, protože myslím, že s Cyrilem a Metodějem se moc často nepotkáváte, takže ho budete mít i na tom ocenění, abyste si vždycky pamatovali, čeho jste se zúčastnili. Takže můžeme. Takže dobrý večer. Já bych v úvodu chtěla říct, kdybyste mohli dávat všichni pozor, aby se nám nestalo to, co loni, že jsem vyvolala jméno a některé děti se neslyšely a nepřišly a potom jim to bylo velice líto. Takže začali bychom tím, že začneme vyhodnocovat literární soutěž. Začneme od třetího místa vždycky, takže vás poprosím, i když vás tam bude třeba 10, abyste všichni přišli. Jo? Takže můžeme. Tady na stupínek, aby vás viděli. Tak. Aby jsme si to užili a vy taky. Takže poprosím. Kategorie A, což byla 5. až 6. třída. Na třetím místě v dopise z Velké Moravy, takový to mělo název, se umístila Natálie Vychodilová. Je tady. Tak, na druhém místě s dopisem nazvaným Dopis z Tiradovy je to Peťa Janda z základní školy Vančurová. A taktéž na druhém místě je to Magdalenka Hanusová, taky z Vančurovy. Děti. Je to ze základní školy Očovská s dopisem Milý Rastislave, Tereza Průšová. Tereska tady není. Dobře. Tak je tady ze základní školy z Mikulčic Honza Strážnický. Stanovisko, protože porota byla renomovaná na literární a i na výtvarnou část, ale knihovnice taky měly možnost ohodnotit vaše práce. A vždycky v každé, nebo skoro v každé kategorii jsme udělili takzvanou cenu knihovnic. A čili v této kategorii, v literární soutěži v kategorii A, jsme udělali cenu knihovnic základní školy Předměřici nad Labem. To je škola, která se našich soutěží zúčastňuje už po třetí, myslím, letos po třetí. A je to taková velice plodná škola, tak skoro stejně tak, jak ty naše místní školy. Takže těm cenu pošleme, tak jim vzdušně zatleskáme. Tak, přistoupíme ke kategorii B v literární části.
což byla 7. až 9. třída základní školy. Na třetím místě se umístily zase dvě žákyně, vždycky je přečtu, obě dvě. Obě dvě byly z gymnázia Hodoní. Je to dopis z přítomnosti, tam i zpět, Lucie Lněníčková. A naopak dopis do minulosti, je to Kateřina Ondrůšková. Na druhém místě je Lucie Veselá z gymnázia Hodonín s dopisem s názvem Moje pocity z Velké Moravy. A do třetice všeho dobrého opět gymnázium Hodonín. Je to Josefínka Esterková s dopisem metodě. No a cena knihovnic, to jsme udělili za takovou vtipnou báseň, nebo takovou facebookovou báseň, kterou složila Kamila Šťastná z základní školy Očovská. Je tady Kamila? Výborně. Takže je dobře, že i v takových tématech se najde vtip, že je úžasná. Tak, děkujeme. Což byly střední školy, myslíme tím už děti, které jsou tam jako od prvního ročníku do čtvrtého ročníku, tak do této části se nám přihlásilo asi jenom 5 dopisů, ale musíme uznat, že neměli takovou úroveň, ale přesto knihovnice se nejenom za tento dopis, ale za vlastně celou dobu, kterou Laura Váverková chodila k nám na Vančurku i do školy, i do knihovny, tak k knihovnice ji udělili cenu knihovic za dopis. Dopis Cyrila a Metoděje domů do Soluně. Takže Laura Váverková. Takže děkujeme, Laura. Takže to byla literární soutěž a přešli bychom do výtvarné soutěže. Celkem se do této výtvarné soutěže přihlásilo 115 prací a celkový počet přihlášených literárních a výtvarných dohromady bylo 162, ale těch dětí bylo samozřejmě mnohem víc, protože tam byly i kolektivy, který jeden kolektiv měl třeba 40 dětí. Takže začneme kategorii E, což byla 1. až 5. třída základní školy. Začneme opět od 3. místa. S výtvarným dílem Hlaholice 5 je Veronika Homolová ze základní školy Vančurova. A Veronku jsem tady neviděla, je tady? Veronka tady není, tak ji to předáme, zatleskáme. Petr Fous, je tady Petr Fous? Tak, Petr Fous je z domova pro děti a mládež, mládeže z Prahy. On nám slíbil, že přijede a pravděpodobně mu do toho něco přišlo, takže Peťovi zatleskáme na dálku a dáme si to. Abyste věděli, že i Pražákům se líbilo. Na Moravě daří. Ano, na Moravě daří. A že jim to stojí za to se do naší soutěže zapojit. No a první místo opět neposíláme, protože to je zase Praha. Je to zase
z dětského, teda z domova pro děti a mládež. Jo, je mládež. Takže tím jsme přeskočili rychle kategorii E. A je tady, my jsme udělali takovou drobnou cenu knihovnic, protože se nám práce líbily. Takže bychom poprosili, to bude taky velice rychle. Takže, Krištof Bednář, Předměřic s Odlabem posíláme. Písmenková, písmenka v světě techniky, Timotej Krčík z Holíče je tady, přijel. Výborně, pojďme na vás. Takže posíláme, tleskáme. A na prvním místě v této kategorii se umístila Eliška Vidová. Na počátku bylo slovo z základní školy Holíč. A to opět udělila cenu pracovníci knihovny za příkladný přístup s názvem díla Abeceda Renata Štafová, Gymnázium Moravská Třebová. Nepřijela taky, že? Nepřijela, má to daleko, takže ji taky posíláme. No, tím jsme vyčerpali takzvané jednotlivce a jdeme do kolektivu, protože tato kategorie bývá většinou nejvíc obsazená. A začneme tedy třetím místem, které bude, kterou cenu opět posíláme, protože to byla abeceda z enkaustiky, je to školní družina plus knihovna v Jaroměřicích. S dílem Krabice plná písmenek od prváčku, první třídy základní školy Planá na Žlužnici. Jsou to dvě díla a obě dvě byly na třetím místě a ceny jim posíláme. Vy všechny ty díla potom uvidíte na ve výstavním sále. No a teď už to tady se začne rojit, protože na druhém místě se umístila základní škola Dolní Bojanovice, jmenovitě Šenky Říková Sabina, Bařinová Marie, Jana a Dominika Funkovi a taky, pojďte dál, pojďte za náma holky. Byli jste celkem čtyři a předáte. Takže já každé dám dva diplomy a rozdělíte se, no, předáte se. I s obsahem taky, jo? A tady máte, kolektivy mají dohromady obsah tašky, takže losova. Takže počkejte. A potom pátá A, kolektiv páté A třídy. Letošní už vlastně jsou to šestáci. Paní učitelkou Třískovou loni z 5. A vytvořili krásné dílo s názvem Naturalis ABCDarium.
získali tedy druhé místo, tak pojďte všichni. Takže kdo je ten, kdo se vezme diplom, bude putovat, komu vám předat? Diplom paní učitelce dáme. Blahopřeji, předávám diplom a tady drobnosti ceny, které si převezmete, blahopřeji a všichni se určitě už teď netrpělivě čekají, co za dílo jste vytvořili. No, teď nevím, jestli se sem vůbec vlazeme, jestli nepožádáme teda, aby si vám Čurka sedla. Tak já vás poprosím, děkuju vám, i Boranovice. A myslím si, že úplně jednoznačně a po pravdě a po právu první místo získala škola, která vytvořila tady tyto dvě nádherné sochy. Já myslím, že se vám určitě líbí. Ty jsou vystavené tady zvlášť, tudíž se na ně teďka dobře podívejte, protože už je nebudeme potom stěhovat do výstavního sálu. A je to základní škola Mikulčice, takže moc gratulujeme. No oni už je to čtvrtá, pátá. Oni tam nastoupili. Ano, jo, to bylo vlastně na loňský školní rok. Takže tady je jedna taška a teda ze čtvrté třídy z loňské třetí. Taky blahopřeji a podám ruku všem, děkuji za vaše dílo, protože to dílo tady obdivují všichni, kteří přijdou na jakoukoliv akci knihovně, tak se s tím seznámili a všem se moc a moc líbí, je to výborný nápad. A paní učitelky všechny skromně stojí vzadu, nebo sedí v obecenstvu, případně jenom fotí. Takže určitě velký dík i všem, kteří tvořili s dětmi, ať jsou to paní učitelky, paní profesorky, vedoucí výtvarných kroužků, případně rodiče také mohli pomáhat, nebo dohlížet, nebo podporovat. Takže určitě to ocenění směřuje i vám všem. Jsou tady paní učitelky z Bojanovic, paní učitelka z Bojanovic, paní učitelka z Vančurovy školy, paní učitelka, paní profesorka. A všechny skromně stojí vzadu. A jsme tady, ano, z gymnázia a z Mikulči, takže vám moc krát děkujeme, protože bez vás by to samozřejmě nešlo. Jo, my můžeme vymyslet, co chceme, ale... My si vaše ceny dáme paní učitelka, aby vám to spravedlivě rozdělili, jste pro? Ano. Jo, tak jo. Tak pojďme to. Tam je taky. Tak dej to paní učitelka. Děkujeme, že jste ve škole, tak děkujeme, můžete se posadit. A teď, abyste měli představu, jaké literární díla se vlastně do té soutěže dostaly a které byly oceněné, tak bych vám poprosili, pokud to vydržíte a bude se vám to líbit, jdeme tím prvníma místama. Poprosili bychom vždycky z té kategorie toho prvního, který se v té literární části zúčastnil, abyste si to jeho dílo poslechli. Takže teď bychom poprosili Honzu, to je Honza, strážnického. Honzu, zvládneš? Jo, ano. Tak, nebudeme potichu. Můžeš se posadit, Honzo, nemusí stát. Oni nechtěli, že mají silné hlavy, že zvládnou. Tady se byla to desplace, protože se sedí, jo?
jsme to děli. Jan Strávnický, 4. třída ze Šimikovčice. Ahoj mami a tati, jak se máte? My se máme tady na Velké Moravě s bratrem Cyrilem dobře. Dneska jsme se domluvili, že půjdeme pomáhat lidem s pracemi a učením na Slovanské hradiště. Přinesli jsme sem písmo a víru a jak se zdá, povedlo se nám to. Ale stálo to mnoho úsilí. Pořád tu prší, ale zítra už má být hezký. A to se nám hodí, protože se chceme podívat, jak tu lidé žijí. Krajina je zde úrovná, lidem se daří dobře a Cyril si to tu náramně užívá. Protože učí lidi psát a je to náramná legrace. I já to písmo zkouším naučit malé děti rýj stylem do tabulky různé klikijáky. Ale už se jim některým podařilo napsat i první slovo. A představte si, že tu mají 12 kostelů, kde mohou lidem kázat. Tak si vybírám k našim rozpravám o Bohu každý den jiné místo. Taky jsou zde lidé zruční. Vyrábějí nádherné šperky, liněné vázy a džbány. Ženy i muži tu nosí nádherné zlaté gombíky. A nimi jsme nemohli odolat a museli jsme si je pořídit na své oděvy. Doufám, že se v Solomí taky máte dobře, jako my tady na Velké Moravě. Ahoj, pozdravujeme tu děti. Já bych jenom dodala, že Honza je nejmladším účastníkem té literární soutěže a loni jako čtvrťák, když psal tady tento svůj dopis, tak v podstatě nespadal do žádné té kategorie, protože nám začínali až od 5. třídy. Takže on přesto ještě s nižším věkem, nespadající do první věkové kategorie, zvítězil. Tak, teď bych poprosila Esterku. Josefinku. Teda, Esterkovou. Pardon, Josefinku Esterkovou. Esterku Josefinkovou. To by taky šlo. To by taky šlo. No, vidíš to, až budeš ta slavná spisovatelka, můžeš si změnit jméno. Já mám taky dceru od Metodě, který psal svému otci, a on to hodně dlouhé, tak já přečtu jen konec. My jsme se tak předem domlouvali, abyste tady nemuseli nocovat. Otče, oba dva už jsme obeznámeni se skutečností, že už se nikdy neuvidíme. S Konstantinem jsme se zasvětili službě Bohu, a to právě tady, na území Velké Moravy mezi Slovany. Nemůžeme je opustit, neboť jsme si plně vědomi naší zodpovědnosti. Posílám vám tedy alespoň stručný dopis. Vím, že Konstantin by vše popsal mnohem obsáhleji a daleko živěji a krásněji než já, jelikož vždy umí vybrat ta nejvhodnější slova a poskládat je do nádherných vět, která lahodí uším každého posluchače. Neumím to tak dobře jako on. Pán mi dal jiné dary. A vkládám do dopisu veškerou svoji vděčnost vám, drahý oče, kterou jste mě vychoval s neobyčejně velkou láskou a moudrostí. Nikdy vám a matce nepřestanu být vděčný a prosit za vaši ochranu u Pána. Vždyť bez vás, vaší podpory, by se nám nikdy nepodařilo uskutečnit to, k čemu nás Hospodin vybral. Se vší skromností musím přiznat, že náš úkol je náročný. Proto vás s pokorně skloněnou hlavou žádám o modlitbu. Důvěřuji vám a vím, že nám pomoc neodmítnete. Ještě o něco si vás dovolím požádat, a sice vyřiďte prosím můj srdečný pozdrav milované matce i všem sourozencům. Nechť vás všechny Bůh stále provází a žehná vám. Znovu vám vyjadřuji své velké díky a nesmím opomenout vyřídit několikeré pozdravy od Konstantina. Jistě vám brzo napíše krásný dopis. S úctou, láskou a vděčností váš oddaný syn Metodě. Tak nebo přepáme Lauru? Tak, Laura, můžeme tě poprosit? Vybrala jsi z kousek nebo přečteš? Jak chceš? Která pasáž se ti líbí? Dopis
Konstantina a Metodie domů do Soluně. 21.1.863. Drahá maminko, poklady náš. Doufáme, že se máš dobře a že ti zdraví slouží. Taktéž posíláme veliký pozdrav tatínkovi a celé naší rodině. Děkujeme za všechny dary, co jste nám poslali. Nemůžeme si vynachválit teplé ponožky, jelikož se tu střídá počasí. Jednou je teplo, pak si počasí usmyslí, že bude pršet. Jsou nejlepším dárkem. Máme se tu na Velké Moravě báječně. Lidé se k nám chovají s úctou a rádi se učí. Jejich píle a snaha rychle rostou. Myslíme si, že jsme si i trošku přibrali. Vaří tu velice dobře. To bys nevěřila, jaké dobré maso tu mají. I ty zabíjačky. Skoro každý den je velká hostina. Vůbec nehrozí, že by se nám ozýval žaludek a každou hodinu nás upozorňoval, že má hlad. Ale jednou se nám stala divná příhoda, velice zvláštní. Šli jsme jako obvykle přes malý lesík, který byl vchodem do města, kde jsme byli ubytováni. Jenže byla tma a neviděli jsme si ani na špičku nosu. To by až tak nevadilo, každý den se vracíme takhle pozdě. Jenže zrovna v tu dobu byl měsíc v úplňku, ale jsem se táhla divná vůně, jako kdyby někdo něco spálil. Taktéž se z lesa ozývaly divné zvuky, od řetězů, hlasité zpívání a dokonce i zařezadla, čarodějnice, možná i nějaký spolek z pekla. No kdo by v tu dobu nebyl zvědavý, my rozhodně byli. Šli jsme blíž a blíž k místu, kde se ozývaly ty divné zvuky a naráz uhodil blesk do země. To byla panečku rána, omylem nahlas řekl Metoděj, jenže ani šepot by nás neuchránil před prozrazením se. Jedna z čarodějnic nasedla na poště a letěla přímo k nám. Popadli jsme nohy na ramena a utíkali co nejrychleji do města. Naštěstí byl konec pro nás dobrý, to bychom ti teď nepsali. Bezpečně jsme utekli před hrozným zlem a doufáme, že se nám to už nikdy nestane. Ale něco ti povíme, v tu dobu, kdy jsme utíkali před zlou a podlou čarodějnicí, určitě bychom předběhli i ty největší a nejslavnější běžce a vítěze olympijských her. Tak Laura, já tě zastavím. Jo? Jo. Protože všechny ty díla si budete moct potom přečíst ve výstavním sále. Teď bych ještě určitě poprosila Kamilu Šťastnou. Je tady Kamča. Kamčo, máš to nebo ti to? Máš? Ta facebooková báseň, čeština o tu legrační facebookovou báseň. Učení, učení, kdyby by mě ráno vstávat, nechce se mi do školy s písemkou si hlavu lámat, dopisovat úkoly. Celý večer trávila jsem poctivě na Facebooku, pak mi tedy stěží zbyla chuť a čas na výuku. Když zazvoní na přestávku, úleva se dostaví, dopíšu si petaháku, kterouka mi pobaví. Prázdniny mám ale ráda, jen by další měly být. Ptala jsem se kamaráda, jak si je mám prodloužit. Simulovat nemoc můžu, taková je rada dána, že si jako zlomím nohu, k lůžku budu připoutána. Facebooku jsem náhle blíž, horám nezávislosti, postel, klávesnice, myš, užívám si do sytosti. Že my bychom jenom zase doplnili, protože možná někomu se zdá, že nám to úplně tematicky neladí Facebook a Cyril a Metoděj, ale základní škola Očovská psala také dopis Cyrilu a Metodějovi, psali o své škole, o učení, o tom, jak se jim ve škole líbí a součástí jak si jejich života je určitě i Facebook, takže to byl takový popis naší doby směřovaný do období Velké Moravy. Děkujeme. A teď teda nám zbývají druhé a třetí místa. Já bych se chtěla zeptat třeba Teresky Průšové, Peti Jandy, Magdalenky, nebo Natálky, nebo Lucky Veselé, nebo Lucky Lněníčkové, nebo Katky Ondruškové, jestli by nám chtěli svůj dopis taky přečíst. Kdo by chtěl? Peti, nechceš? Magdalenka, kde je? Majdo, nechceš? Určitě. Tak holky. To zachrání. Holky Lucky to zachrání. Pojďte nám něco přečíst. Tak aspoň jedna. A nebo pojďte obě a každá přečte kousek. Peti. Petulo, pojď.
Tak. Přečtěte každá úryvek, jo? Tak, Lucka veselá? Ano. Tak. Drahá Božena, už to bude skoro měsíc, co jsem se přihlásila jako dobrovolník na cestu časem do minulosti. Historici si chtěli ověřit některé informace, se kterými si nebyli jistí. Domluvila jsem se s profesorem Šišinem, který jako první vynalezl stroj času. Musím ti říct, že jsem se prvně bála, ale nelituji svého rozhodnutí. Pokusím se ti v krátkosti popsat své dojmy. První den jsem dorazila na Velkou Moravu, přesněji do Mikulčic. Řadou nádherných kostelů jsem byla unešena. I v učebnici dějepisu máme o Mikulčicích napsané, že zde bylo mnoho krásných kostelů, což momentálně mohu potvrdit. Jsou to skvostné stavby, které skrývají mnoho ezoterického a nadpřirozeného, přitom působí velmi okázale a mohutně. Jen obyvatelé jsou zde často negramotní a nevzdělaní. Bohatí mluví jazykem šlechty, ale obyčejný lid svůj způsob vyjadřování postrádá. Tak stačí, Lucko, děkujeme. Děkujeme. Tak teď je která? Lucka. Lucka. Mněničková. Dobře. Ahoj, Kači. Moc ráda ti píšu, ale to bys nevěřila odkud. Z 9. století z Velké Moravy. Dodělávala jsem si ten úkol do matiky a učila jsem si mezi tím i děják, když najednou ten náhrdelník začne svítit. Byl to ten náhrdelník od maminky. Šahla jsem si na něj a najednou se všechno roztočilo a bum a prás, jsem na Velké Moravě. Teda původně jsem si myslela, že jsem jen na nějakém poli. Pak jsem uviděla vesnici, která se vůbec nepodobala našim. Doběhla jsem k ní, zaklepala na nejbližší domek a otevřela mi taková malá holčička. Později jsem se dověděla, že se jmenuje Libuška. Tak stačí. Děkujeme. Děkujeme. A teď je Kačka Ondrušková. A já píšu ze současnosti do minulosti. Dobře. Milá Ludmilo, jsem moc ráda, že naši vědci vymysleli stroj času. Můj tatínek je také vědec. Jsem na něho pyšná. Bydlím s maminkou a tatínkem v panelovém domě. Nemám žádného sourozence, což je v naší době celkem normální. Od pondělí do pátku navštěvuji základní školu, která stojí přímo naproti mého domu. Ve škole získávám mnoho cenných informací. Nejvíce mě baví poslouchat výklad učitele v hodině dějepisu. Zrovna nedávno jsme mluvili o Velké Moravě. Toto téma mě velmi zaujalo a proto jsem se rozhodla i přes stroj času poslat dopis. Abych se o Velké Moravě dozvěděla víc, zašla jsem si do městské knihovny a půjčila si knihu Tajemství Velké Moravy. Děkujeme. Takže děkujeme moc všem. Zazněla tady literární díla, výtvarná na nás čekají ve výstavním sále, abychom tam mohli zajít, tak se ještě poslechneme druhý vstup žáků základní umělecké školy z Hodonína, a sice budou to žákyně teda, Dominiku Váverkovou a Hanku Špačkovou, které zahrají duo opus 9 pro dvě altové zobcové flétny a od Antona Kargla. Takže děvčata.
drobnou odměnu. Jistě bych se, i Cyrilovi a Metodějovi líbila ve společnosti těchto mladých hudebníků. Stále se na nás usmívají. A já myslím, že tím úsměvem, že se budou usmívat i nadále, protože to, co tady slyšeli a to, co už oni viděli, protože už kolem nich ta díla tady proběhla, tak zatímco byste ještě všechno neviděli, tak já myslím, že už by stálo za to jít se podívat na výstavního sálu, na výtvarná díla a všechna další, která jsou tam vystavená, abyste si mohli pohlédnout. A protože je vás tady hodně, tak bych to možná chtělo trošku rozdělit, aby část člena se podívat do výstavního sálu, který je přímo naproti tady přes chodbu, a část může zůstat u toho občerstvení a pak si to vyměníte. Určitě bude se takový, že ti, kteří zůstanou u občerstvení, tam nechají něco.